Vy jste dneska říkal něco o tom kolektivním vědomí a jestli jsem to správně pochopila, že vlastně je to určitá zodpovědnost každého z nás, kam dáváme tu pozornost, protože my tam potom vnášíme určité informace a tvoříme ji teda společně. Vy jste to mohli... Ano. Já se domnívám, že my, klasická představa je taková tradiční, věře, že co si já myslím, je moje věc. Moje myšlenky jsou jenom v mé hlavě a podobně. Jenže na základě těchto vhledů, které jsou motivované tou kvantovou fyzikou, se dá vidět, že ten myšlenkový individuální svět není skutečně tak jenom individuální. Sebemenší část hologramu vlastně v sobě obsahuje celek, ale to znamená, že jestliže individuální vědomí je část toho kolektivního hologramu, tak jakákoliv část vlastně okamžitě ovlivňuje i ten celek. To znamená... Provázanost částic, že jo? No, ale i to, že jakákoliv sebemenší myšlenka nebo informace v mým vědomí se automaticky stává součástí toho komplexního kolektivního vědomí. Já se domnívám, že láska je pravděpodobně tvořivá tendence všeho ve smyslu, že láska je vlastně ta síla, která pohla tím nekonečnou prázdnotou a vytváří vlastně vše, co kolem nás je, život a celou tu realitu kolem. Takže asi bych řekl, že láska z mého pohledu je síla, jako tvořivá síla, která vlastně hne nekonečnou prázdnotou ve smyslu tvořivosti, reality a života. No. Takže láska je i život, láska je Bůh, láska jsou všechny možný synonyma pro kreaci, kreativitu, tvoření a podobně. No. Děkujeme. Taky děkuju.